Lednice. Slovo, které sice vyvolává pocit chladu, ale současně slibuje nádherné kulinářské zážitky. V případě zámku Lednice a jeho okolí jednoznačně platí druhá možnost. Na své si ovšem přijdou všechny smysly, včetně zraku. Lednicko-Valtický areál, rozsáhlý přírodní park se 20 romantických historických staveb, je od roku 1996 na seznamu světového kulturního dědictví UNESCO. Řadu atraktivních míst přitom můžete navštívit nejen jako turisté, ale lze je využít také k významným akcím, rodinným i firemním. Zima vám při nich v Lednici rozhodně nebude. Lednické panství patřilo od 13. do poloviny 20. století Lichtenštejnům, jednomu z nejbohatších šlechtických rodů Evropy. A na podobě zámku je to znát, přestože ji několikrát výrazně změnil. Od gotické tvrze přes renesanční, barokní a empírový zámek. Dnešní podoba ve stylu tehdy módní imitace anglické tudorovské gotiky pochází z poloviny 19. století. Funkci letního reprezentačního sídla knížecího rodu odpovídají i interiéry. Vyřezávané kazetové stropy, původní orientální tapety, historický nábytek a mramorové krby ve většině společenských místností. Tady tyto nádherné sály sloužily jako reprezentační místnosti a my je k těmto účelům využíváme dodnes. Pronajímáme vstupní halu, lovecký salon, rytířský sál a slouží ke všem možným společenským událostem, od svadebních oslav přes různé rauty, rodinné či podnikové oslavy. Charakteristický exteriér zámku s čerstvě opravenými fasádami doplňuje téměř 100 metrů dlouhý zámecký palmový skleník, postavený v polovině 19. století. Ve své době velmi moderní konstrukce z oceli, litiny a skla v sobě ukrývá cennou kolekci exotických rostlin. Vévodí jí skutečný unikát, 300 až 500 let starý strom Encephalartos altensteinii, původem z jižní Afriky. Tropické prostředí skleníku je často využíváno jako kulisa pro natáčení filmů, pro fotografování, pro nejrůznější módní časopisy a rovněž velice často se zde fotí svadební úřady. Lednický park se řadí svými 200 hektary mezi největší zámecké parky Evropy. Milovníci symetrie a úpravnosti si zřejmě vyberou francouzskou zahradu s dekorativními záhony a pečlivě zastřiženými keři. Nespoutaným povahám bude asi volněji v přírodním anglickém parku. Stromy dovezené prakticky z celého světa procházejí v současnosti výraznou obměnou. Romantické prostředí francouzské zahrady je využíváno pro svadební obřady, pro fotografování. V anglické části je potom možno uspořádat různé sportovní aktivity. Zámek s parkem zabírají poměrně velkou plochu. Nezaškodí tedy podívat se na ně z výšky. Nemusíte k tomu ale schánět letadlo ani balón. Unikátní lednický minaret na konci zámeckého rybníku poslouží stejně dobře. Konec konců právě proto jej Lichtenštejnové nechali koncem 18. století postavit. Z ochozu minaretu, nejstarší rozhledny u nás, uvidíte nejen zámek s parkem, ale i řadu míst v okolí, která také rozhodně stojí za návštěvu. Ze všech zmiňme alespoň patrový klasicistní rybniční zámeček, který skoro jako by vystoupil z některého ze slavných románů. A tento pocit ve vás ještě prohloubí návštěva Janohradu, romantické umělé zříceniny. Obě památky nabízejí stejně jako samotný lednický zámek okouzlující prostory nejen pro běžné turistické návštěvy, ale rovněž pro svatby, společenská setkání či kulturní akce. Pobyt v kouzelné krajině umocní výjížďka na kole, na koni nebo romantická plavba rameny řeky Dyje. Lednice zkrátka nabízí vše, na co si jen vzpomenete.